Ahoj, jsem Dana Balcarová a kandiduji jako dvojka za Piráty v Praze. Vážně mě štve, jak všude ubývají stromy a někteří developři se dělají, co chtějí. Nechci, aby se naše děti dusily smogem, v létě se pekly v rozpáleném městě a ve verku znali jen z obrázků. Piráti chtějí města a obce, ve kterých můžeme dobře žít, pracovat a trávit volný čas. A taky chceme zdravou divočinu, kam budeme chodit na výlety. Piráti hledají taková řešení, která jsou šetrná k lidem i prostředí, a to i z hlediska nákladů. Za svých 20 let praxe v ochraně životního prostředí vím, že to jde. Současná bezohlednost životnímu prostředí ničí naše zdraví. A hlavně, co naše děti a ti, co přijdou po nás. Náš program najdete na www.piráti.cz/program. Piráti vědí, jak na to. Pusťte nás na ně!